Hej, fakt jako včerejší Praha byla cool as fuck, to vám vysvětlím potom všechno. Akorát jediný, co nebylo cool, byl člověk, který prostě asi viděl moji brněnskou SPZ-ku. A viděl, že parkuju na místě, kde nebylo označený žádný, jakože je to něčí parkoviště. On zaparkoval za mnou, jako kdyby, a nechtěl mě nechat asi 40 minut odjet. Takže jsem přišel o 40 minut později, nebo o 30 minut později, na to točení se Zachem, jo? Což mě teda mega nasralo, protože já většinou chodím včas a mám takový princip chodit včas nebo dřív než včas. A cápek mě tam 20 minut se tam se mnou jebal, že prostě je to jeho místo a prostě nechtěl odjet. Pak tam ještě řešil něco s nějakou kanceláří nebo něco, že jako prostě úplně jsem nechápal, co se děje. Byl hrozně důležitý takový. Hrozně takový ublížený a takový hrozně důležitý. Svět se otáčí kolem mě. A ještě když jsem se ho ptal a chtěl jsem s ním být jako kámo, že sorry, ale sorry, moje chyba, nevěděl jsem, že to je tvoje místo, očividně to tady nikde není napsaný, jo, tak se omlouvám. Víš co, a jak jsem se ho ptal na nějaký věci a on úplně, a kam jako tahle konverzace vede? A já úplně, ty pičo, tak to ne, vole. Ale to byl fakt kokot. To mě půjdem do kleše. Rozbijem si držku navzájem. Dvojčata, bratrova vražda. A to by mohlo být zajímavé. Kdybych tě zničil jak nic, vole, bych tě posadil na prdel. Už mám jeden sparring s výhercem kleše, takže bych si dostal na piču jak nic. A hitl jsem. Tyvo, dobrý movement. Dobrý movement. A to jako necháš slidnout, jo? Že bych tě rozbil jak malou děvku. Du. Já ho bodyblocku, viděl jsi to? Viděl jsem to. Já ho nechám backnout, by the way. Byť tam. Máš něco nebo ne? Jo, kajem se. A ty jsi ještě hitnul. Já ho nenechám, dobrý, pohoda. Za 7. Hej, bacha, je tady! Vole, wild any! Rozmrdáme any. Počkej. Aha, tady je ten. Tady party, vole. No, teďka může jít na nás, jo? Je tady Jarvan, podle mě. Ale já to divenu, já to pušnu, já to tanknu. Pojď sem, pojď. Ne. To je Worf. In the middle? Nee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 
Hej! Já bych řekl, že mě ta Lux nějak chytá. Nějak dobrý. Kur tam je? Vidíš, ta Lux je OP, bro. To je Faker. Vole, tohle je Faker. Myslím, že za tebou je Jeffrba. Je, za mě Jeffrba, no, je, ale já je zabiju, neboj. Tahle ta věc. Aby... Oni to neví, ale jsou dead. Dobře. Proč dostal level up ten kokos? To mi zhatilo plány, teď jsem musel flashovat zbytečně. Co nám povíš, Tome? Nic. Tome, a proč jste třeba nehráli ADTF, když jsem vám kurva řekl 6 týdnů dopředu, než kdokoliv hrál ADTF top, já že to je monster OP? Já jsem to řekl moc krát. Prostě můj topář a my mi řekli, že to není strong vůbec a že aha. To vymýšlím. A pak TF, a pak to hraje BB a já jsem byl mega me. Mega me. No byl to monster OP. To ADTF. A oni to ještě staví všichni špatně, vole. Oni prostě jsou úplný idioti a staví, vole, ten static shift. No, právě že ne. To jenom udělali na midu ten hezky a byl baseless. A... No, viděl jsem, no a že stavil static shift taky. Kamo, co to je? Dědí. A měl bys dát auto a pak kvéčko, aby si resetnul no, auto. Kámo, mechaniky to Bony nemůže čauko. Dávat. Nemůže dávat feedback na mechaniky, protože prostě... Ten skin je úžasný teda, ale jako... Ještě jak má ten Essence Reaver v těch nožičkách, že vidět, že ho jako může použít a na tom ocásku. Ne, ocásek svítí vždycky, nožičky jenom. Mám. Maminka ho cancelnula. Mám. Nám ho chce sebrat zes. No křižovala. Nehytli mi ty krýpky, ty magore. Počkej, co mi píše. Čágo velo. Už chápu ty danger pingy. Tady ty nebyl měli to. Měli dělat, že fleet funguje. No měli, protože to hýluje jak blázen. Kurňa. Okej, okay, tak.
Začnem tohle. Tak nic. A jdu pryč. Tady ty blázni dělaj! Ta Ani. Ale tahle Lux je úplný faker. Kámo, ten Lux je faker. Lux je faker. Mám fight uzalutil? Jo. Tak to jsou free stacky pro mě. Jo. No jasný. Kurva, jak mě tohle to hitne. Jungle nerf. Nerf jungle. Já tady stacku jako docela bomby. Aha, tak nestaku. Oni stakujou. Jaj. Co tě, já se tady stacku. Nech mě chce zaultit, ne, rozvině. Jak OP Ghost, kámo, já mám 6000 let, mám... Oj. Já mám 6000 let Ghost, jako. Spell není OP, není balance. Dokáže mě zabít úplně v pohodě, ne, ten cápek, ale jen to neví. Tak teď už ne. Teď už ne, šéfe. Hahahaha 700 expů z toho solo killu, no to je síla. Aaaa, maminko! Teď mě zabije ten její, ten sviňák bude na straně. Je no. Další solo kill, kolik expů jsem dostal z toho solo killu? A dost. Tady byl někde Twitch ještě. No jasný. To máš vždycky. Tady byl někde Twitch ještě. Aj. Pane Malphite, pane Malphite. Víte, že mě musíte zaultit, aby to fungovalo. Teď sleduj, co budu dělat, jo? Nestuj u mě. To vaše aid... To strašně rádi dělají vaše ti a... Já vím, naše kerička. Jo. Že stojí u sebe. Běžím! Sejmem ho, nebojte se, hoši! True damage je true damage, wuuu! Hej, to se bojím. Nebojím, kecám. Mám dvaka range. Kde chceš ultnout? Tady se. Malo, tady malo. Aha. Aha. Pomalu jsem ti ho viděl. Jsem nevěděl, že má, že furt jsem myslel, že nemá ult. 450 stakáčků, kolik máme explozí? 6. Kdy budeme mít 7 explozí? Dáme. Nevím, to musíme vymyslet. Tak já tady zahraju, vole, Pythagoras Maximus. Ano. Hraju Pythagoras Maximus. Letí. Anička nebo něco, co tam chytnul. No chytnul, no. Okej, penta. Penta! Ne. Zed, give. Aaaaaa! Kde je ta svině? Nevím. Mě to zmrt schovává se. Ale proč mi to furt to puffing kazí? Kurá. Brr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 
Tak. That was a homie.